Tak, pan Odvárka je tady, je. Já bych vám teď ukázal takový zajímavý zprávy, k ním je třeba říct krátký úvod. Tohle možná znáte, to je Jaromír Jágr, tohle je moderní zlatokopka, která společně tady s Jaromírem hledala společnou cestu štěstím, nicméně pak se rozhodla udělat tuhle fotku, chtěla výkupný od Jaromíra, ten jí ho nedal, velmi vtipně se vyfotil s opicí potom. A tahle ta fotografie se stala určitým symbolem moderní doby, jak to dneska holky dělají. Ten ještě chudák spí, má před sebou celou ligu a tahle ta už chtěla vydělávat. No ale tvořivost českého internetu, to je něco, co člověka potěší. Tak se pojďme podívat, jaký variace jsou u nás objevené. Tady máme pana Škromacha. Tady máme pana Slováčka, který měl takovou trošku chudší aféru podobného stylu, ale dobře. Tohle se mi zdá velmi cenný. To je pan Ovčáček z Pražského hradu. No a když je tam pan Ovčáček, tak tam musí být i další fotka. To je Miloš Zeman. Doporučoval bych si všimnout si, že je zvyklý spát se sluchátkama. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.